Josef Formánek, kniha o tichu. Manen čau, má láska. Pamatoval jsem si to nádherné místo ze své první cesty po Indonésii a při každé další návštěvě země tisíce ostrovů jsem si marně umiňoval, že se tam znovu vypravím. Asi jsem měl mít odstup od poslední návštěvy, aby mi ten krásný kus země nezevšedněl. Jasně, že i tam vyrostly nové obchody, stánky a hotýlky, ale na kráse mu to neubralo. Když jsem došel na horní hranu jícno dávno vyhaslé sopky, žasl jsem stejně jako před lety. I teď přede mnou pluly mraky, na strmých úbočích porostlých šťavnatým tropickým pralesem jsem rozeznával obrovské dřevěné velikány, co byly obrostlí jako staří vousatí dětci popínavými kytkami a stříbrnými chomáči bromélií. Seděl jsem tam snad hodinu. Na větvi stromu v dáli pode mnou se houpal na zrzlý gibon. Ten letmý okamžik, co jsem ho viděl, jsem mu záviděl tu volnost a bezstarostnost. Potom zasněný zrak sklouzl s letícími ptáky dolů a tam jsem spatřil úhledné, miniaturní rýžové terasy, malé vesničky a ještě níž na nehybné hladině jezera zrcadlo nebe. Mihotavá chvíle vnitřního ticha. Na společnou cestu dolů jsem se vydal s nemluvným, milým, ale vnitřně sebevědomým člověkem, jenž vyzařoval na první pohled jistou vnitřní sílu. Představil se jako Rizal, bývalý lovec tygrů. Cestou mi utrhl listy, jimiž se místní lidé potírají, aby na ně nešly pijavky, a já si natřel jen pravou nohu, abych si ověřil jejich účinnost. Potom se vyšplhal prochlebovník, odřízl z liány kus kůry, jejíž odvar zastaví bolest hlavy a nachlazení v období dešťů. Prozradil mi též kouzelná slova, která si říká před každým lovem, a prales mu pak díky nim vždy pošle před pušku jedno zvíře. Jen tak mimochodem mi ukázal stopu tygra u rozválených kapradin, kde zřejmě v poledním horku odpočíval pod vyvráceným stromem. Pak mi předváděl, jak vábí trpasličí jelínky, na něž kdysi lákal tuhle šelmu. Vyprávěl, že ona ale tady na Sumatře není pánem pralesa, neboť od svého dědečka, minangkabautského šamana, bezpečně ví, že skutečným vládcem přírody je černý kozel lesní antilopy, jehož kus rohu jako talisman u sebe prý kdysi nosil každý lovec, aby ho ochránil před jakýmkoliv nebezpečím. Lovec tygrů. Už je ale nelovím, vláda to zakázala a nestojím o žádné problémy. A ukázal mi tygří špičák, který se mu houpal na krku a řekl: tenhle velký kocour byl před lety poslední. Teď chodím se psy jen na lov divočáků. Krásně si u toho vyčistím hlavu. O tygrech už jenom vyprávím lidem, co si mě najmou jako průvodce po pralese. Japonští filmaři o mě a tygrech v minulosti natočili dokument a od té doby mám pořád koho provázet. Nejen turisty, ale i bohaté javánce. Nechám si za svůj čas zaplatit. Z materiálních věcí mám tak vše, co potřebuji, a po ničem dalším netoužím. Občas také léčím. Jednou jsem pomocí amuletu dokonce uzdravil našeho ministra, ale nejsem takový kouzelník jako dědeček. Nad ním dokonce přestalo pršet, když šel v dešti, takže všichni, co šli za ním, byli mokří, jen on ne. To jsem se od něj nestihl naučit. V mládí jsem odešel za penězi do Padangu, kde mě potkal jeden promotér a angažoval mě kvůli tomu, že jsem nevnímal bolest, do místního boxerského klubu. Byl jsem neúnavný, i když jsem byl bit. Myslím, že mi to šlo, ale přitáhla si mě zpátky džungle. Jen dědeček už nežil. Pocit, když stojíš sám uprostřed lesa,
a slyšíš ticho za tím vším, i za křikem ptáku, je k nezaplacení. Napadlo mě, že to je možná člověk, jehož jsem měl kvůli své knize potkat, ale přesto mě v té chvíli jeho příběh kupodivu vůbec nezajímal. V hlavě jsem měl jen to uklidňující ticho, které jsem z něj cítil. Přebylo všechno. Jakoby ten člověk spolkl nějakou pilulku čiré přítomnosti a všechny jeho trable, ty minulé i ty teprve tušené, se rozplynuly. Řekl jsem si, že jediné, co si od lovce tygrů odvezu, je touha naučit se žít stejně tiše, jednoduše a laskavě. Spíš než na další zákruty z jeho života si dnes vzpomenu na jeho stálý jemný úsměv, jímž odemykal tváře vesničanů a nejspíš i srdce lidí, které provázel pralesem, a oni díky němu ucítili chuť žít stejně pomalý a klidný život jako on. Pamatuji se, jak si užíval cestou k jezeru všechny pozdravy vesničanů, zdíky odmítal pozvání na čaj. Místní ho zřejmě vnímali jako živou legendu, která jim však byla ochotná kdykoliv víc stříct. Sám od sebe pomohl staré ženě zdvihnout těžký kmínek spadlý na úzké políčko bylin, nebo se smíchem vytáhl z kapsy bonbóny pro místní děti, které neoblatovaly mě, cizince, ale jeho, štědrého strýčka Rizala, potomka lovců, který našel svůj klid i v takové civilizaci, jaká dnes na náhorní plošině Bukittinggi bezesporu panuje, a možná ho též objevil v pokojném jednání s dcerou, ženou, sousedem i cizincem. Vyprávěl mi, jak má rád chvilkové strádání, běh za poraněným zvířetem do naprostého vyčerpání, procházku lesem ve studeném dešti, kdy se choulí pod větve i ptáci a on se cítí jako král. Že chce žít pomalý a spokojený život s rodinou. Nic mu prý neuteče. Ta slova od takového člověka někde uvnitř mě hluboce rezonovala. Chtěl jsem s ním strávit více času, ale on rozpačitě ze strany na stranu pokýval hlavou. Chceš jít se mnou na lov prasat? Zasmál jsem se. To ne, jen mě zajímá, jak to, že z tebe jde takový klid? Nechápu to. Na tom není nic k pochopení, zavrtěl hlavou. Zatvářil jsem se posmutněle. Začal se řechtat. Srdečně jsem se rozesmál také. Děti, cucající bonbon, se zubily, i když nám nerozuměli. Když jsem Rizalovi podával ruku, aspoň jsem to naposledy zkusil. Dobře, ale jak v sobě najdu klid? Zde nalézt ticho? Řekl mi pár vět. Nesmíš se bát. Když chceš ulovit ticho, chceš ulovit něco velkého, většího než je tygr. Víš, že lovíš něco velkého. Takže jestli se bojíš tygra, nehledej ho. Protože když ho budeš hledat s mokrými kalhotami, ucítí tě na dálku a vaše role se otočí. On uloví tebe. Aha, pomyslel jsem si. Zamlouvá to. No nic, usmál jsem se. Tak se omlouvám za hloupou otázku. Zasmál se také, díval se mi pozorně a klidně do očí. Tygr to z tebe musí cítit, že jsi sebejistý. Úplném klidu. Bez zájmu o něj, ale pozorný. Pomalý, ale schopný reagovat. Pak tě nesežere. Nezná tě. A když neutíkáš, chováš se pro něj divně. Je zmatený. Lidé většinou před tichem i tygrem utíkají. Když tě tygr dostihne, otoč se. Musí se dívat jeho směrem, ale tak půl metru vedle, hlavu lehce skloněnou. Když zaútočí,
Zvedni ruce jako orangutan a řvi. Máchni mu rukou před tlamou, když skočí. Zakousne se. Pak mu tou druhou vypíchni oči. Obě. Takhle přežil můj jednoruký dědeček. Tu ruku si sám usekl. Utěl, co by ho otrávilo. Zanícená ruka by ho sežrala. Byl to velký kouzelník. Když zaútočí život, je už pozdě. Jemu oči nevydloubneš. Proto se chovám slušně a držím slovo. Ke všem, víš? I k slabým a malým. Buď jako najedený a vznešený tygr. Buď velkorysý a vnímavý jako dobrý král. Každý den. Tygr není tygrem občas, ale celý život, chápeš? Jinak by to nebyl tygr, ale šašek. Poslouchej ticho, dělej, co tě baví. Miluj svou rodinu, uvolni se. To je všechno. Nemám víc, co bych ti řekl. Dole u jezera dělá bratranec výborné grilované ryby s arašídovou omáčkou. Stánek s modrou plachtou hned vedle tržiště. Dej si je, stojí za to. Ana, tady máš na cestu bonbon. Vzal jsem si ho, poděkoval a uklonil se. Lovec tygrů se uklonil též a ještě dodal. Nic neodmítat je první dobrý krok. Dobrou cestu, příteli. Z pralesa za námi se ozvaly cikády a ve mně se právě začalo probouzet trvalé ticho, jenže já o tom ještě nevěděl. Pouze jsem Ryzalovi věřil každé slovo. Museli byste ho vidět. Ten člověk měl v sobě něco nepopsatelného, pokojného, znešeného, bezstarostného. Ve stánku u jeho bratrance jsem si ta slova hned zapsal do ušmudlaného zápisníku, který jsem si tam potřísnil omáčkou. Je mi úplně jedno, do čeho píšu. Důležité je jen, co tam napíšu. Ryby byly delikatesní. Život je skvělý, říkal jsem si. Unavený, spocený, špinavý, se zakrvácenou botou. Od pijavky na levé noze, kterou jsem si listy nahoře v pralese nepotřel, abych si to, co říká lovec tygrů, ověřil. Neřekl tehdy na mé počínání ani slovo, jen se pousmál. O, jak jsi mazaný! Chechtal jsem se teď sám sobě své hloupé chytrosti a bylo mi zvláštně dobře. Ještě u samotného jezera jsem mezi kouřem z rybího grilu a vůní z velkých bílých květů ze stromu nad pláží cítil ten Ryzalův klid. S určitostí vím, že jsem tehdy jen pokynutím odpověděl na mávnutí blízko u břehu pádlujícího rybáře a pak dál u kávy dlouho bez hnutí poslouchal zpěv muezína smích vrázčitých babiček u stánků s jídlem, potom sílící koncert cikád a šplouchání vln do nekonečna. Pochopil jsem, že dobro děláme už jenom tím, že odvádíme svou práci nejlíp, jak umíme. Jsme milí na naše okolí a snažíme se držet slovo. Co řekneme, prostě děláme a šetříme slovy, když mluvíme o komkoliv. Došlo mi, že nemusím chtít měnit planetu k lepšímu, že se sama změní, až všichni ucítí, že laskavost vůči rodině, kolegovi i přírodě je úplně postačující dobro, které světu dlužíme. Prostě být v harmonii sám se sebou, ostatními a přírodou, jak říkají mentavajci. To neplatí pro ty, jejich život za nic nestojí. Ti nic vracet nemusejí. Na každém je hodnocení vlastního života.